Tak dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na letošním cyklu besed, které volně doprovázejí přednáškový cyklus, který se koná na dopoledních hodinách a tomto festivalu pravidelně v každý pouzovkách všední den. Dnes mám za úkol mezi námi přivítat jednu z autorek knihy, o které se dnes budeme bavit, o které se tu dnes budeme bavit a kterou máte vystavenou na stolku tady před vámi. Je to paní doktorka Andrea Jochmanová. Dobrý den. Paní doktorka je absolventkou divadelní vědy na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně, kde získala obhájenou doktorskou práci a dnes pracuje jako kurátorka v oddělení dějin divadla Moravskoslezského muzea v Brně a vědecký pracovník kabinetu pro výzkum divadla v dramatu. A také učí na Brněnské JAMU, na divadelní fakultě a učí tam dějiny divadla a šerm. Její zájmy jsou velice pestré, její zájmy velice pestré, podobně jako osob české avantgardy, o kterých se bude bavit později, že mezi její zájmy patří etnografie, antropologie, kulturní historie a neurovědy. Je to normální vzorek toho, co všechno zajímá a o čem něco ví. Věřím, že si dnešní besedu užijete, bude trvat zhruba celá asi hodinu a půl i v diskusí. Na závěr vás vyzvu nějakým dotazům a bude nějaká krátká diskuse. A samozřejmě potom paní doktorka vás seznámí s tím, že jestli možné tuto knihu také zakoupit. A pokud by byl zájem velký, tak jak to udělat potom dál online přes e-shop JAMU. Pane, doktorce, kde se vám sadí. Děkuji, že jste dorazili v příjemném počtu i v takovémhle neúplně příjemném webu. A mám ještě jednu důležitou věc, taky ten uzel na kapesníku. Mám vás všechny pozdravovat od paní doktorky Petiškové, které bohužel zdravotní důvody nedovolily, aby dorazila za námi do sobotky. Nicméně všechny pozdravuje a doufá, že si přednášku, respektive besedu nějakým způsobem užijeme všichni dokonali. Prosím, kdyby bylo cokoliv potřeba, kdybyste se chtěli nějak zastavit, volejte, mávejte, dejte nám signál, abychom věděli, respektive já, pan doktor to doufám, bude korigovat spolu se mnou, abychom věděli, že vám máme věnovat pozornost, že jsme něco přeskočili, že jsme nějaké téma zahodili, které vás zajímá, případně potom dále je můžeme rozvíjet v diskuzi, případně v ulicích, Sobotky, Sobotky. Budu tak toto. Možná bych vám říkal, to potřebuje první téma, které jsme se nachystali. V podstatě, abych vám řekl možná takovou základní strukturu té naší besedy. My se budeme primárně bavit o české avantgardě, o Nevěcilu. Potom bychom se bavili o filmu avantgardě, protože avantgardisté považovali za film, za něco, co je trochu lepší, lidská jejich úcty než divadlo. A přesunuli bychom se potom k divadlu, konkrétně k divadlu, které nese název Osvobozené divadlo a pro většinu z nás je spíš spojeno až s tou rovitou formou toho divadla komerčního ve spojení s Moskovce, Verichem, Ještěm a tak dále. A ta historie, cesta k němu byla mnohem složitější, komplikovanější a věřím strašně krásná. A o to vás paní doktorka dneska možná přesvědčí. Paní doktorka, první takový dotaz. Česká vám vědě věci, to je období záhy po první světové válce. Je to období obrovského zklamání technikou, která sloužila primárně k hromadnému a velice účinnému zabíjení. Zeptám se, jaký byl postoj Devicva do českých úkovecí české avantgardy k technice, jestli to byl vždycky jenom ten odmítavý postoj, který asi nesmí po válce, nebo jestli tam objevovaly i nějaké jiné postoje, které byly inspirující a inspirativní. Podle toho, co jsem avantgardě začerpala, jakože se tomu tématu věnuji opravdu dlouhá léta, tak můžeme soudit ambivalentně, stejně jako můžeme soudit dnešní dobu. Myslím, že hovoříme o lidech, kteří žili 100 let před námi, plus minus. V nějakých mladistvých letech tohle dobou, kterou se rozhodli dělat divadlo a věnovat svou pozornost umění. Už jenom z toho důvodu, že za nimi, respektive za jejich životními zkušenostmi, byla první světová válka. Ta destruující, šílená válka, ve které bylo zneužito technologie. A z tohoto úhlu pohledu se na technologie dívaly jako na jakousi možnost, která může člověka a lidstvo obecně velmi tvrdě zničit.
I z toho důvodu ta avantgarda milovala třeba, jak promítala spoustu věcí z oficiálního divadelnictví a z těch profesionálních scén. Zároveň milovala to vizionářství Čapkovou v RUM. Poukazovala i ona sama na to, že ta technologie může být člověkem zneužitá. Jsme tady u toho modelu, o kterém jsou dnešní sci-fi filmy, různé thrillery a spol, které my lidé na 20. století také dokážeme vlastně v naší nějaké divácké percepci velmi dobře vnímat. Zároveň ta technologie byla samozřejmě vnímána i z té lepší stránky, jako záležitost, která může člověku pomoct i v nějaké sociální revitalizaci celé společnosti. Můžou vzniknout nějaké nové domy, ve kterých bude zcela účelně vymezen prostor pro spoustu lidí, kteří si do té doby třeba samostatné bydlení nemohli pořídit. Vznikne technologie, která může a umožní komunikovat celému světu navzájem. Rovná se, můžeme začít připravovat mimo jiné také hry v rozhlasovém podání, můžeme je vysílat do celého světa. A právě Osvobozené divadlo je toho konkrétním příkladem, protože to nebylo tak dlouho poté, co vzniklo jako komerční podnik Hospodce Opavy, kdy se z brněnského divadla na výstaviště, který mi trošičku evokuje tento prostor, protože je to taky nádherná funkcionalistická budova, dnes opuštěná u divadla na výstavišti. Odtud se právě do světa poprvé vysílala rozhlasově hra Moskovce Amerika. To byl kostel Dynamik v roce 1930, kdy Osvobozené divadlo vyjelo na evidenci svých záležitostí. Takže vnímali samozřejmě tu technologii jako záležitost, která člověka může na jednu stranu zničit a pohodit a zároveň může spoustě lidem pomoci dorovnat třeba sociální rozdíly, pomoct jim třeba v některých těch ekonomických sférách, pomoct třeba i s tím, že se odsune ta velmi těžká, přetěžká práce jenom ze svého člověka a pomůže člověku v těch fabrikách, v uhelných dolech. Tam se na další věc. Když jsem četl vaši knihu, tak jak všechno zamrazilo, jakým způsobem se pak některé postuláty avantgardy velmi dobře myšlené, velmi progresivně myšlené, potom vrátili v 50. letech jako něco, co naopak uvěřuje tu svobodnou společnost a diskuzi v samém základu. Když komunisté kritizovali básníky typu Halase třeba, tak tvrdili, že vlastně Halas je nesrozumitelný, je to jenom samá smrt a podobně. A že to není nic, co člověka vede, vychovává a navíc to nesrozumitelné. Chtěl bych se zeptat, jak chápali avantgardisté srozumitelnost umění? Myslím si, že těch vrstev je tam víc, a jenom když se vrátím třeba zrovna k té původní části, k prvotní části vaší otázky, a to je jakási vize, dejme tomu politická, která potom historicky dozrála. Tak jsme ve 20. letech, kdy ta ideologie byla vysloveně idealisticko-utopická. Nakonec Voskovec s Berichem, stejně jako Frejka s Honzelem i s Burianem, v té době se sice mohli považovat za komunisty, ale téměř všichni ve 20. a 30. letech od totalitářské komunistické myšlenky dávali ruce pryč z toho důvodu, že si uvědomovali, že někdy ta politika může v té idealistické obdobě umělecké posunout toho umělce až do absolutní křeče. Ono to nakonec vyneslo potom úplně tragický způsob československého divadelnictví, případ Meyerholder, který přijížděl z Paříže, projížděl z Paříže, jel zpátky do Sovětského svazu, jel zpátky domů a zastavil se v Praze. Tady v Praze Voskovec s Berichem pro něj na tu chvíli, na ten jeden večer, kdy přijel Meyerhold, oživili v tu chvíli trošku zavřenou inscenovatel inscenační linii Balady z Hadru. A Meyerhold tenkrát vlastně zapsal do deníku Osvobozeného divadla, že tady konečně po letech v Praze viděl dva vynikající představitele italské komedie de l'arte, přímo v české autorské hře, totiž Baladě z Hadru, ale stále tím pochopitelně Voskovce a Berichem. Hned další večer se zastavil v Burianově Déčku, na dalším programu hrála se kvůli němu žebrácká opera a právě Meyerhold byl takovým tím důležitým ukazatelem československého avantgardního divadelnictví. On byl jedním z těch, kterým avantgarda zblížila už jenom těmi technickými dovednostmi, schopnostmi rozkomunikovat tělo jako své ráznou obdobu jazykové, gestické či mimické komunikace, která nepotřebuje velice často vůbec žádných slov.
právě v Meyerhofových případech se vrátím do té historie, potom otřáslo svědomí té avantgardy, která politicky sice inklinovala k nějakému socialistickému vnímání, ale my zatím můžeme v těch 30. letech vidět spíš ne socialistické, ale sociální. A to už jsou dva obrovské rozdíly, které potom v těch 50. letech ty lidi marginalizovaly a posouvaly je samozřejmě do těch kritických rovin, spadajících pochopitelně do toho složitého soukolí těch 50. let. Ačkoliv třeba Berry, který tady zůstal, všichni víte, vrátil se z Ameriky po emigraci, se rozhodlo tady zůstat i z mnoha jiných osobních důvodů. Se vždycky snažil vyjadřovat takovým způsobem, že on komunistou nikdy nebyl, i když to idealistické vize je, sociální hlavně, nikoli socialistické. Ale zároveň, že ve státě plném ideologii, kde se ta původní myšlenka, ta původní idea, úplně vymkla kontrole, protože skončila v náručí politiky. Takže to umělecké, nádherné, ideové, takový ten idealistický utopismus, který každý umělec velice často v sobě má a hýčká, ten ta naivita, tvorba pro ostatní lidi, otvírání těch zavřených očí před sociálními problémy nebo problémy doby, problémy společnosti a tak dále. To všechno vlastně v tom umění oni chtěli instalovat, až potom ta 50. leta přinesla to naprosto tvrdé, nesmířitelné soukolí, čisté a všechno další. S tím tématem srozumitelnosti pro mě souvisí i další cesta avantgardy. První byla taková ta, jak jste zmínila třeba Balbo Zadu jako příklad komedie dělat, ale zároveň tady byla i cesta jakési misionářské práce avantgardy, vzdělávací činnosti. Kdybyste byla ochotna přiblížit tu vzdělávací činnost avantgardistů, v jakých prostředích, s jakými tématy třeba přicházeli a co si od toho vlastně slibovali. Nebyla to právě cesta taky pro to, aby člověk, který není přímo na té budově, není to člověk, který ví, co se děje v současné Paříži, co se děje v Moskvě, co se děje v Berlíně, aby dokázal toto umění přijímat a apriorně ho odmítal? Myslím si, že apriorní odmítání od ní brali v podstatě jako další výzvu. Začnu u konce vaší otázky. Nicméně ta jejich aktivita spočívala v tom, že se pokoušeli rozhýbat tu, dejme tomu zatuchlou, jak oni to vnímali, jak to taky definovali velice často, tu zatuchlou linii umění, které mělo hned po té první světové válce se posunout do úplně jiných a zase velmi naivních, utopicky vnímaných sfér. Nicméně to hlavní umění, ten hlavní proud profesionálního divadelnictví, když vezmu do rukou jenom na vlastně, které našeho tématu vnímalo, se opět zadrhnul na tom, že zůstal existovat v jakémsi před válkou fungujícím systému. Rovná se, je tady nějaký systém dramaturgie, ten je psán na tělo nějakému systému diváků. Ti diváci si určitě nepřejí nic nového a když si přejí něco nového, tak se rozhodně musí stát. Tak se přemýšlelo, to jenom tak jako parafrázou to myšlení tehdejšího. Tak se určitě musí stát to, že na nové věci se určitě nebude chodit, čili nebude to ekonomicky výhodné, budeme hrát raději starší kusy. A ta mladá generace avantgardní, která nastupuje po první světové válce, opravdu nastupuje s tím, že je potřeba ten svět restrukturovat, revitalizovat zcela jiným způsobem. A přichází se spoustou dalších impulzů a není jediná. My nejsme tady jenom nějaký malý ostrůvek v Evropě. Ty impulzy přicházejí pochopitelně z celé Evropy, která se rozžívá po první světové válce. Spoustou dalších novinek, včetně toho, když jste se ptal na ty technologie, včetně toho, kam se nám posouvá fotografie, nebo kam se nám posouvá tehdejší film. V tu chvíli vlastně pořád ještě umění v plenkách těch 20. letech. A přesto ta první světová válka umocnila i možnosti, kam ten film může dospět a kam do 10 let také dospěje. A to už jsou ty zvukové stopy a první zvukové snímky, které Evropa na začátku 30. let má. Ta komunikace, která se týká Evropy a evropského umění, se najednou na začátku 20. let rozvine takovým způsobem, že nám mezinárodní umělci migrují se do Československa, českoslovenští umělci migrují do světa, rovná se, nejezdí se jenom do Francie, nejezdí se jenom do německého Bauhausu, nejezdí se jenom do Anglie, ale jede se také do Maďarska, jede se také do Skandinávie, které je jednou zemí. Složitější je to samozřejmě se Sovětským svazem, který vlastně po velké říjnové
V roce 1917 začíná mít s Evropou přeci jenom silně napjaté vztahy. Takže vlastně první delegace, když uvedu příklad těch československých divadelníků, nebo respektive československých umělců do Sovětského svazu, se odehraje za velmi složitých politických podmínek a různých machinací, aby to vůbec šlo až v polovině 20. let. A to je zase jenom ukázka toho, že ta avantgarda opravdu nespala, protože už na začátku 20. let najednou vznikají první překlady textů, které souvisejí se světovými a v tuto chvíli už sovětskými režiséry, když se narodili vlastně v původním Rusku. Už u nás konečně vychází první studie, které poukazují na to, co říká Tajrov o syntetickém divadle. Zároveň se tady odehrají první přednášky sovětských, v tuto chvíli už sovětských umělců, byť jsou to samozřejmě umělci, kteří se narodili ještě v dobách původního Ruska. Dochází k překladu většinu prací ruských režisérů, dochází k jejich návštěvám, mimo jiné také Eisenstein přijede do osvobozeného divadla udělat jednu ze svých prvních přednášek v Evropě vůbec, totiž v osvobozeném divadle, tehdy začínajícím. A zároveň ta sféra toho osvobozeného divadla a vůbec venicelské avantgardy se pokouší zasahovat do všech těch různých uměleckých sfér. Jezdí se zkoumat, jakým způsobem dělá třeba fotografii v Bauhausu Walter Gropius, který zároveň přináší triadický balet. Takže se začíná uvažovat o tom, co to je balet a co to je výrazové umění tance. Můj kolega, pardon, teď udělám takovou malinkou vsuvku. Jsem si vzala stylové tričko. Tak gymnastika Milči Majerové, tak jak ji představila ve své sérii, kterou vydávala v dobových časopisech. Tričko je z výstavy Civilisierte Frau, dneska už ta výstava v Moravské galerii není. Ale je to zase jenom ukázka toho, kam se začíná posouvat ten dialog v ní. Posouvá se napříč všemi možnými sférami, ať už se jedná o jazyk literární, ať už se jedná o překladovou činnost, která může být velmi rychle vydávána, protože v té době hned několik nakladatelství, které publikují ty nejnovější překlady. Kolikrát se i u nás v tu chvíli stane, že na scéně osvobozeného divadla je uvedena hra ještě dřív, než je uvedena ve světě. To je třeba příklad Ivana Gola a jeho ujištění proti sebevraždě, které tady inscenuje Jiří Frejka, tehdy začínající mladý filozof a zároveň režisér, který si tu hru sežene přímo z Francie, nechá ji tady přeložit a ve Francii ta hra má premiéru až o rok později. Teď je to jenom taková avantgardní hříčka. Podobně je to třeba s uváděním Šliprse. Zase je to Jiří Frejka, který uvede Šliprsovou hru Stín, která ve světě do té doby nebyla uvedena. Takže ten dialog umění a umělecký dialog a výměna informací je obrovským proudem minimálně v těch 20. letech tak silným a strhávajícím, že se Československo, stejně jako mnohé jiné země, stává důležitým migračním bodem pro avantgardní názor, pro avantgardní diskuze, velmi živé, velmi dravé, velice nehezké, řekli bychom, ale je to pořád artistní, velmi akademický, protože umělecký dialog mezi několika různými názory, různými sférami. A je to opravdu ta etapa, která ukazuje na to, že komunikace může být možná na všechny směry, byť třeba neznáme ani jazyk. Nakonec je to Karel Tiger, který píše potom ve své knize, je to dvoudílný cyklus o humoru Palmera ve Vejsi, ve své knize píše, že dialog je jednou z nejdůležitějších součástí lidské komunikace. I ten dialog může být velmi jasně neverbální, pokud se dokážeme dohodnout na tom, že existují nějaké kódy. A k tomu píše, a to už cituju, jako je slovo špatným překladem myšlenky, je písmo špatným překladem slova. Jako nahrává další otázku, která souvisí zase s tou vzdělávací, řekněme, funkcí nebo vzdělávací linií avantgardy a zároveň dokazem jejich otevřenosti. My známe avantgardisty dost času také jako takové rozhádané kluky občas obrazoborce, to tomu teďko patří. Ale já bych byl rád, kdybyste pohovořil na konkrétních příkladech nějakých známějších osobností, jakým způsobem se jednalo vlastně o renesanční osobnosti, že vlastně spojovali různé kódy, různé uměny v sobě, a vy jste mluvili o dialogu napříč lidmi, uměleckými obory, jak vlastně tento dialog mohl probíhat při umělecké tvorbě uvnitř nich samých.
Myslím si, že ta otevřenost avantgardní souvisí i s tím, že se vlastně snažili vymanit z nějakého jednoho uměleckého systému, z jednoho uvažování a přecházeli napříč různými kódy. Když už jsem tady rozklikla na slajdu Jiřího Kolbu, je to on, který je vlastně zakladatelem osvobozeného divadla, nakonec ta kniha je mu z poměrné části věnována. A je to člověk, který nejdřív jako studující filozofie napíše hříčku Tyron, víte tady plakátek. Zároveň k té hříčce je uváděna jeho poezie. Zároveň k té hříčce on si vytvoří svoji vlastní scenografii, která je tam realizována, je to taková rádoby funkcionalisticko-kubizující záležitost. A zároveň k tomu přednese svoji přednášku, dramaturgický projev, tu hru zároveň také režíruje. A zároveň o ní uvažuje teoreticky a posledně se stává jedním z takových těch důležitých režisérů teoretiků, které máme u nás v Československu tehdejším, který zakládá linii uvažování o divadle ve zcela specifickém duchu teoretické tvorby. Když si vezmete například jeho klíčovou publikaci Člověk, který se stal hercem, která je vlastně o jeho uvažování o tom, jak člověk čistě antropologicky, možná psychologicky dospěje k tomu, že v nějakých 12, 30, 13 letech se rozhodne k herectví. A potom spěje samozřejmě dál, a co všechno vlastně hraje tu důležitou roli v tom, že se člověk opravdu stane tím hercem, který se chce prezentovat, co se mění v jeho psychologii. Tak už jsme u toho, že tento člověk, Jiří Chlejka, není jenom tak nějaký režisér, který to zkrátka dobře chtěl zkusit, ale že je zároveň vynikající psycholog. Zároveň je ale tedy básník, takže když tu knihu čtete, musíte vlastně projít takým poetickým kódem, kterým on tu knihu píše, což jsou úplně jiné styly psaní, než má Jindřich Honzel, který je zároveň takový faktografický, má nádherný básnický jazyk, ale píše ho hodně pro lidi, zatímco Chlejka je uzavřen sám do té své poetické básně. Zároveň je Chlejka také ten, který je strujcem všech možných aktivit, vymýšlí osvobozené divadlo jako Institut moderní kultury, chce, aby tam probíhaly zároveň přednášky, zároveň koncerty, zároveň vystoupení všelijakých těch výrazových tanců, což je třeba Milča Majerová, Jarmila Prešlová, další skupiny, které v té době vznikaly, Saša Makov je nakonec dalším člověkem, který s Chlejkou spolupracuje, aby se tam promítalo i to, že divadlo nesmí zůstat uzavřeno jenom v té jazykové vrstvě, ale má spolupracovat také s fotografií a filmem, že má také spolupracovat s hudbou a nakonec je to Chlejka, který spolu s architektem Josefem Kokolem vytvoří třeba tento zajímavý návrh budovy. K jehož realizaci nedošlo. Právě pro tento návrh budovy, jak by vás třeba mohlo zajímat, kdo máte rádi aspoň trošku avantgardní klasickou hudbu, tak tento návrh budovy zaujal Bohuslava Martinů natolik, že se rozhodl, že právě pro tuto budovu, pro osvobozené divadlo, které v této budově bude hrát, napíše svoji dnes velmi málo dávanou operu, která se jmenuje Tři přání. To film opera naposledy byla dávána v Ostravském divadle a je to záležitost, která se zatím chváděla na světové úrovni zatím jenom šestkrát. Ale je to opera, která vznikla opravdu pro osvobozené divadlo. Bohužel, mezi tím se ovšem stalo, že se osvobození rozhádali natolik, že nebyli schopni koexistovat a z toho návrhu opravdu zůstala jenom tady tahle teoretická část. Děkujeme, Dobrko. Já se posunu teď malým úkrokem k filmu. Avantgardisté ho vzali na milost oproti divadlu, byť samozřejmě pro ně primární druhy umění, které preferovali, kde viděli nějakou nosnější, přínosnější cestu k dalším vývoji umění, to byla pro ně poezie a výtvarné umění samozřejmě. Jak je možné, že film vzali na milost tak trošku, dokonce pro něj vymysleli takový trochu nýčovsky znějící termín nadumění. Co to bylo na to filmu tak přitažlivého, že najednou to bylo něco, co jsme mohli akceptovat. Divadlo zatím je příliš měšťanské, příliš konzervativní, příliš zakonzervované, neschopné dalšího vývoje. Jak to bylo? Čím to je tohle jiný? Ten film byl jiný už jenom tím, že měl zcela jinou úroveň komunikace. A ta komunikace se najednou zdála být univerzálnější, než je univerzální komunikace divadla. A dokonce je natolik univerzální, a mluvíme samozřejmě o němém filmu, že překračuje jakékoliv hranice, jazykové bariéry. Že všechny kódy vycházejí opravdu jenom z gesta, mimiky, systém nějakého střihu, z vnímání toho filmového umění v mnoha různých žánrech, v mnoha různých rovinách, které se samozřejmě můžou všelijak propojit. A
film jako takový se samozřejmě stává velkým fenoménem té avantgardní teoretické tvorby, jako třeba právě Jindřich Honzel v Roztočeném jevišti, který píše o tom, že film nemůže nikdy konkurovat divadlu, byť se samozřejmě navzájem od sebe musí učit. Nicméně, stejně jako ve filmu, je potřeba psát jevištní inscenaci hercem na tělo publika, stejně jako to dělá filmové umění. A je potřeba se vůči tomu vyhraňovat, protože samozřejmě v tu chvíli, kdy před námi stojí živý herec na scéně a má dar řeči, je nutno, aby nereprodukoval text, který je mu předložen. Nemá se stát reproduktorem, ale má být produktivní. Má být tvůrcem, který stvární básníkův jazyk nějaké další, atraktivnější dimenzi, než to dokáže film. Protože film, jak si vybavíte určitě němé filmy nebo němé obrázky té doby, má k dispozici pouze jeden druh komunikace jazykem, a to jsou filmové titulky, pokud jich vůbec používá. Ale když se vezmete velice často ty pozdější filmy Chaplinovy nebo Harryho Lloyda a další, už se obešly velmi často bez nějakých delších titulkových pasáží. V těch prvních filmech se ty titulky používaly vlastně za krátkých pár postřihů, zatímco později už bylo jasné, že komunikační kód je zcela jasně daný, takže ten jazykový kód tolik nepotřebuje, že se v tom strašně rychle zorientuje. A toto byla vize avantgardního divadla a avantgardních divadelních teoretiků od nás zároveň režisérů, kteří se chtěli vyrovnat touto atraktivitou filmovému umění. A jsme zase u toho, jakým způsobem může divadlo filmu vlastně do dnešní doby konkurovat. A když se podíváte na scény, dejme tomu od 90. let dále, jakým způsobem se děje dneska to, že se vezme do inscenačního procesu nějaká filmová předloha. Vezměte se třeba muzikál, který bude dneska bude projekce Slováckého divadla, jestli se nemýlím, inscenace Slováckého divadla. A Slovácké divadlo bylo to divadlo, které sáhlo po inscenaci filmové klasiky, kterou my tady všichni známe, a to je Adéla ještě nevečeře. A udělají z toho muzika, ale udělají ho natolik atraktivně, že to divadlo je narváno od začátku do konce a ještě se musí přidávat představení, se kterými se vůbec nepočí. Takže od tohle to se vlastně snažila avantgarda, jak zatraktivně divadelní systémy a divadelní komunikaci tak, aby lidi nechodili jenom do kinematografie, ale aby se o něj divadlo učilo. Není to vůbec jednoduché, protože těch systémů, které najednou to divadlo má pojmout, je velmi mnoho. A na diváka potom se valí samozřejmě změť různých uvažování, různých znaků, různých struktur, které je zase nutno velmi zjemnit. Protože, jak všichni víme, a říkal už to Aristoteles v své politice, všeho moc škodí. Najít tu balans, ten balans, najít nějakou si harmonii, to byl další gro režiséra, který si musel uvědomovat, že ne všechno musí říct teď, ale že musí použít natolik zajímavé systémy esencí, jako při vaření, když používáte různý druhy koření, nesmíte to přehnat a zároveň to má zůstat taková ta jiskra pikantá. Takže to všechno ten režisér měl kulinářským způsobem upravit pro diváka tak, aby to zároveň bylo čitelné, atraktivní a s divákem v současné doby, té současné senzitivity komunikující. Ne, vždy se tak dařilo. Samozřejmě zase si musíme upřímně říct, že i začátečnické kroky nebyly vůbec jednoduché, ale to si myslím, že se týká každé lidské práce. Nejdřív musíme získat někde nějaké svoje schopnosti a uvědomit si, kde je naše víra, naše věci. Pani, říkala jste, že v podstatě film měl nějakým způsobem pozitivně působit na divadlo, aby to divadlo se proměnilo nějakým žádoucím způsobem dál, aby šlo dopředu, aby nepřešlapovalo na místě. Mě by zajímalo, jestli se dá tímto způsobem vysvětlit také skutečnost, že předních českých básníků, nezvalo by se to obecně ví, ale to je třeba Hansa Střech, tak jsem vůbec nevěděl, co přišli do vaší knížky. Jak je možné, že tolik básníků začalo najednou tvořit filmové scénáře, aniž mělo reálnou ekonomickou možnost pak se nad štáb a peníze na to, aby ten film skutečně vznikl. Co bylo motorem těch lidí, když psali vlastně do šuplíku něco, co bylo pomoc filmového scénáře a nemohlo vlastně spatřit světlo světa? Jednou důležitou záležitostí bylo už to, co bylo vlastně před chvíličkou řečeno, že to mezinárodní devětselské směřování se soustředilo také na filmovou tvorbu. A není vůbec
ale atraktivní to, že to byl brněnský Dovicio, který vznikl v roce 1923, zaniknul v roce 1926, který vyslal směrem do světa dvě informace, a proto jsem se proklikala zase zpátky k politismu. Totiž poslal Charlie Chaplinovi a Davu Fairbanksovi, které tady máte aspoň nějakým způsobem znázorněny, výzvy k tomu, aby si převzali čestné občanství. A čestné občanství a čestné členství Deviciu bylo samozřejmě akceptováno, aniž by pánové Chaplin a Davis Fairbanks věděli, oč se vlastně pořádně jedná, nicméně posílali jakousi tradici pořád doloženo konečných archivů. Ten film jako univerzální umění se má stát nejenom vizí, ale má se stát zároveň jakousi hlubokou poezií, která bude vypovídat o trhu dnešní doby. A jistě v té době bylo zcela jasné, že vytvořit kvalitní film už v té době samozřejmě vyžadovalo nějaké technologie. Vyžadovalo to nejenom technologie, ale vyžadovalo to taky zručnost. Proto jsem tam měla takový malinký obrázek, který se týkal jediné fotografie, která se nám dopovala právě z Nezvalovy depeše na kolečkách, kdy byl film využit. Ale byl využit v práci malinké filmové projekce na plně opuštěném plátnu. Je to tady takové plátínko vzadu na scéně za Jarmilou Rákovou a Stanislavem Neumannem. A film se ukázal jako záležitost, která je velmi atraktivní, ale vyžaduje neuvěřitelné množství různých faktorů. Vyžaduje kvalitní scénář, ty nevznikaly, ale vyžaduje také kvalitní realizační tým. A v té době žádný avantgardní realizační tým v podstatě nebyl. A když existoval, tak zároveň neměl tu schopnost a možnost dosáhnout nějaké ekonomické jistoty. Rovná se dosáhnout nějakého výdělku. Takže vznikaly filmy vlastně až na konci 20. let. To jsou ty první záležitosti, o kterých mluvíme jako o nějakých artistních filmech té doby, což je Praha v záři světel, příklad jeden z těch filmů. Když se ale zároveň to divadlo snažilo v té konkurenci filmové posunout, alespoň k tomu, že využije filmové dotáčky, zjistilo jednu důležitou věc, která divadlo vůbec nesvědčila. Totiž, že ty filmové kamery a filmové projektory jsou natolik hlučné, že se vymezují vlastně tím hlukem vůči tomu, co se může odehrávat na scéně. Že vlastně zahlušují celý ten divadelní tvar. A tak se nakonec zůstalo vlastně jenom u nějakých vizí, ke kterým vznikaly scénáře. A ty scénáře vznikaly vlastně velmi podobným způsobem, jako vznikaly obrazové básně, které dělali stejně Matoušek, Toajen, Štýrský a další, stejně jako Voskovec, který byl dalším z těch univerzálních lidí avantgardních, který byl zároveň herec, režisér, zároveň autor, zároveň vynikající výtvarník, zároveň skvělý básník, zároveň skvělý pracovník v různých žurnálech, překladatel a spolu. To je tolik karmovizace. Takže myslím si, že těm filmovým scénářům můžeme v podstatě říct zcela jednoduše, pardon, sorry za to, že zůstávalo vlastně u těch poetických vizí. Zůstávalo u jakéhosi základního výkladu světa, který mohl do těch filmových scénářů, tak jak byly publikovány třeba v Pásmu, v Redu a v dalších časopisech, mohl potom proniknout třeba v nějaké další budoucí možné realizace. A ty vize světa jsou velmi zajímavé, protože zase ukazují to, kam všude se ta avantgarda snažila vrchnout. Ať už jsou to třeba nějaké vize dála v cestování, což jsou zrovna třeba ta témata těch obrazových básní. Nebo jsou to zase takové ty tragické vize světa, který ztrácí nějaké svoje kvality, což je jakási přezvěst Pančurova jezda v Krvete. A taky vlastně vznikla v jednom z těch obrazů filmového scénáře. A do dneška je díky tomu uchována jako takový vlastně primární zdroj k tomu, aby potom ve 30. letech Pančura napsal jezero v Krvete, které se ale stává, to je zase zajímavý, vlastně divadelní hrou. Nikoliv filmovým návrhem, nikdy nebyl sfilmován. Když se vás pochopil dobře, tak můžeme mluvit o scénářích pro další formy nějaké vizuální vlastnosti. Je to pořád ten akcent na poezii a malý výtvarné umění jako to základní, co má umění vést do předmětu. Na těch scénářích právě vidíte, jakým způsobem jsou typograficky atraktivně upraveny. Je to stejné, jako když si otevřete třeba
A to si asi každý z vás vybaví, jestli jste to někdy měli v ruce, tak je to vlastně to typograficky nádherně vydané zpracování na vlnách TSF. Nebo právě Pantomimo, nazvalo by sbírky. To je první teď myslím potom ta pozdější vydání, která na tu typografii rezignovala. Tak i ty filmové scénáře v sobě mají právě sadu strašně zajímavých fontů, které vám vytáhnou třeba jen nějakou repliku. A nebo zase takovou tu záležitost, kterou vykřikne každý režisér, když zařve stopu. A nebo klapka. Jo, takže i to je ohromný téma, které vlastně dneska už je tak trošku vytěženo našimi filmovými vědci, nicméně dlouhá léta zůstávalo v pozadí a rozhodně si myslím, že to filmové zpracování by tyto scénáře zasloužily, nicméně bez součinnosti s tím konkrétním autorem, se Seifertem, nazvala Ladislavem Mančurou, bez toho srozumění, jak to oni vlastně tenkrát mysleli, už je to jenom takový zvláštní sen. A posuneme se pomaličku k samotnému divadlu. Je to asi jedna taková vazba na 50. let. V 50. letech byly takové zvláštní pokusy vytahovat z dělnické třídy budoucí spisovatele, budoucí autor divadelních her, budoucí intelektuály, ale prostě ono to nefungovalo, naštěstí. Mě by zajímalo, jakým způsobem se s tím tou chimérou kolektivismu, chimérou toho, že vlastně umění budou tvořit lidi, kteří primárně nejsou vzdělaní daným směrem, nemají umělecké ambice. Myslím teďka na prvopočátky divadla, které byly spojené s dělnickými divadelními soubory, případně nějakou dělnickou recitaci. Kdybyste mohla tuhle atmosféru, tuhle dobovou zážitost zvířit a říct, že byla třeba přínosná pro vývoj avantgardního divadla. Myslím si, že úplně největší základ zase nacházíme na válečném období, které a zase se tam musíme zamyslet jako lidi nad sebou a nad tím, co asi poměrná část z vás generačně ví, co vám třeba vyprávěli vaši rodiče nebo prarodiče. To je obrovské sociální výděky, které došlo a docházelo soustavně a ten propad vlastně během první světové války byl ještě o tom narkadní. A je jasné, že v tu chvíli ta sociální myšlenka, která se potom zvrhává v tom soukolí dějin do socialistické až totalitární myšlenky, se stává na sklonku první světové války, v té ožebračené zoufalé Evropě, kde ještě vypuká hladomor, tomu jsme se ještě nebavili, a kde vypukají další šílené choroby, typu španělská chřipka, která sklátí další miliony lidí po celé Evropě jenom tím, že si prostě začne oslavit výročí konce války a v dalším roce na Mazovicku, mluvím o roce 1919 nebo roku 1920. Takže ta ztráta toho lidského faktoru byla jedna strašlivá věc. Druhá pochopitelně byla ta, která je bohužel provázaná s jakýmkoliv válečným věsním, a to je to, že ta země, ale celá Evropa v tom případě byla opravdu vydrancovaná. Ty hladomory a všechny tady tyhle záležitosti byly tou rovinou, proč člověk umělec uvažoval ve velmi sociálních strukturách. Právě nám tady vzniká něco strašně důležitého, co vychází zase z těch impulzů, z těch postulátů toho tehdy už sformovavšího se Sovětského svazu, a to bylo proletářské umění. To proletářské umění mělo v podstatě revitalizovat člověka, přinést mu nějakou ideovou obrodu, nějakou nádhernou myšlenku. Ale když už jsem mluvila o těch svých, o těch vašich a svých předcích, můžu vzpomenout na svého dědečka, byl ročník 1912 Zedník. A říkal mi právě vždycky, když mě takhle vyprávěl jako malýmu děvčeti spoustu historek, on měl takové nádherné vzpomínky na 20. století očima jeho a naší rodiny, která byla úplně obyčejná dělnická rodina. Vždycky říkal, že ano, chodili jsme na ty pořady, ale my jsme za pár dní už věděli, že zase bude nějaký bezruč. Že oni nám tam budou říkat, co zase jako my dělníci děláme nebo neděláme, jak trpíme nebo netrpíme. Ale mě to hrozně nebavilo. Já jsem se chtěl zasmát, tak jsem šla do čelky. Takže ono to proletářské umění, na které jste se asi ptal, přicházelo se spoustou nádherných vizí o tom, jak svět dělníků můžeme tím uměním poznat. Jenomže v dlouhodobém hledisku ten svět umění byl sice povznášen, ale jenom v té duchovní rovině. Ekonomicky to těm lidem, kteří byli opravdu zoufalí, a vemte si ten svět bez jakýchkoliv sociálních jistot, jakože
dobře, dnešní doba taky nám tak jako ukazuje, kam se nám posouvají ty limity nějakého odchodu do důchodu a jestli na něj vůbec dosáhneme a tak dále. A tenkrát jsme opravdu ve světě bez sociální úrazy. A člověk, který jenom poslouchá obvinění dělníků a sám je dělníkem, v té době ještě pořád platilo, byť už byl zákon, který ustavoval, že si chodí teda do práce jenom na 8 hodin denně. Neexistovalo to úplně všude, že? Takže ten člověk, který existoval v té své práci na 12-hodinovou směnu, plus k tomu počítejte to, co už jsme zapomněli, totiž že se do práce chodívalo ještě docela nedávné době, ještě i v sobotu. A ve škole jsme museli třeba svátek takovýho typu, jako že velikonoční pondělí, potom další sobotu nebo v sobotu předtím nahrazovat. To si taky někdo z vás, třeba z těch generačně mladších, který může uvědomit. Tak člověk, který vlastně je takhle vypravý tou svou prací, kterou musí vykonávat, aby uživil nejenom svoji základní rodinu, což v ideálním případě znamená manželka, případně 2-3 děti, ale že musí uživit taky svoje rodiče. A nebo dokonce ještě v tu chvíli žijící prarodiče. To už jsou najednou záležitosti, které my tady možná trošičku zapomínáme. S tím právě to proletářské umění, které startuje hned po první světové válce, se snaží nějakým způsobem vyrovnat. Přichází s těmi nádhernými obrovnými ideami, jako dělník zvedne ten prápor a půjde udělat tu revoluci, ale v podstatě nenabízí nic jako jakousi ekonomickou jistinu. Takže v tu chvíli, během roku a půl, dvou let, je ta proletářská myšlenka velmi vyprázdněná. A v tu chvíli nastupuje poetismus s vizí Taigeho a Nezvala s tím, že člověk musí sám sobě i v této bídě zoufalství a samozřejmě tom posttraumatu po té první světové válce vytvořit ten svět naprosto ideální, vytvořit svět básní. A je to záležitost, která souvisí s tím, o čem se dneska hodně mluví i ve světě a co otvírá hodně často psychologie, ale zároveň už i ty zmíněné neurověry. A to je to, že člověk je vlastně svou prací kolikrát tak strašně strávem, že zapomíná to nejdůležitější, co jsme jako děti dostali darem a jako děti měli, to je zvídavost, která je spojená samozřejmě s vášní a zároveň věc. A tam ten poetismus najednou začíná otvírat obrovský svět celé té naší československé avantgardy a začíná se propojovat na tu mezinárodní avantgardu právě s tou posedlostí tím, že ta zvídavost je vlastně poezí života. Že i v tom marastu, kdy chodíte 12 hodin do práce denně, čili nemáte čas na něco takového, jako máme my dneska, že přijdeme z práce, pustíme telku, pustíme se oči, že jo, ještě dokonce odevřeme ledničku a tam je jídlo, máme kolikrát, jako spousta z nás teda nemá, chvála Bohu, ale nemáme úplně tolik šílených ekonomických starostí v tom vyšším poměru. Tak tohle to všechno najednou s tím proletářským uměním a potom se proměňující myšlenkou poetismu, ta avantgarda začíná zobrazovat zcela jinou trajektorii a nachází vlastně úplně nové systémy propojení, protože zvědavost, ten zájem, ten lidský zájem člověku, člověka je součástí poetismu jako takového, je součástí té hravosti, protože to je důležitá myšlenka, nikdo nevíme, kdy se sem bonusově zase vrátíme, pokud je to tak, že ta naše duše si jde po naší smrti někam odpočnout. Třeba dostanete, když stránce 500 let sem nepřijdete, takže užívejte si toho, že jste tady, komunikujte s těma lidma, navidíte jim, co všechno umíte a potom bude mít ten svět smysl. Zeptám se vás na další věc. Mluvili jste o kolektivismu, o jakémsi zrušení hierarchie. Pojďme to promítnout do divadla. A potřeba bych vás vysvětlit jednu takovou věc. Ve své knize píšete o tom, že byl zrušen kult autora, pokora textu a všechno bylo nahrazeno tak trošku jednak vůli režiséra, to jsou k režisérskému divadlu, což je podle mě zase nahrazen jedné totalitě duchovstavitou. Na druhou stranu, avantgardní divadlo neuznává protagonistu jako zásadně hlavního herce. Jak to všechno jde dohromady? Tím nějakým způsobem hierarchii bořím a zároveň přesouvám na jinou pozici? No, ono to jde dohromady jenom teoreticky, budeme si nic nalhávat, protože třeba zrovna Jiří Kotka byl režisérem, který se snažil vytvářet jakýsi básnický svět, jako kdyby to byl svého druhu vesmír. Jevišní vesmír, který se odehrává teď a tady před člověkem, který se na něj přišel podívat, který ho přišel svojí přítomností sdílet s těmi herci, s tím režisérem.
je to právě Frejta, který říká, že dokáže zcela jasně inscenovat také jízdní řády nebo telefonní seznam spolu, když se sejde poezie s poezí. Pak je to zase Jindřich Honzel, který sice má spoustu nádherných teoretických myšlenek, ale jako herci musí šlapat jak hodinky a poslouchat zcela jasně to, co říká režisér, čili ta hegemonievka tam naprosto jasně je. A tady nemůžeme mluvit o nějaké hierarchii, zkušenosti, teď se mi to úplně zachmodrchalo zlo, ale je tam jasná vůle režiséra, kterou je nutno prosadit. Samozřejmě to vychází z těch jejich ideových myšlenek. Ten Honzel byl opravdu profesor matematiky, chemie a fyziky, který ty struktury měl moc rád. A bez těch struktur se opravdu nedokázal obejít ve své tvorbě. Měl to všechno nalinkováno, nalinkováno, ale měl taky herce, kteří měli rádi ten tuto tvorbu. Když se podíváte na Buriana, jsme u toho, že režisér je zároveň hudebníkem, který vytváří pro ty svoje herce něco jako novaci. Ráno se přijde do zkušebny, protože je vidět prakticky nějaký prostě jsme je představit. Ráno se přijde do zkušebny nebo do divadla, šéf E.F. Buriana se dá ke klavíru, začne hrát, herci se uvolní na základě všech těch jazzových sordin a já nevím jakých sraníček, který ten E.F. Buriana jako jazzový skladatel zvládá hrát. A pak se vytváří ten obraz na základě té hudebnosti a zvukomalebnosti toho, co se zažilo během zkoušky. Ty systémy těch režisérů jsou samozřejmě velmi, systémy přístupu těch režisérů jsou velmi odlišné. Ale to je úplně stejný, jako když vám řeknu, ať si otevřete počítač, nebo ať si zapnete mobil. Každý to uděláme nějakým jiným gestickým způsobem. Takže nebudeme teda v budoucnosti potřebovat některé prsty, které se palci, ale to je k té kolektivizaci... A asi bude taky sudičky, ne? No, šlapalí na sebe. Tadle ne, tak. Tak, nějaký pilný jezlo. Ale zpátky k tomu kolektivnímu, samozřejmě, že v té vizi divadla jako avantgardního podniku se dává prostor každému z těch herců. Každý ten herec může přinést nějakou svoji myšlenku, nějaký svůj názor, buď je to zavrhnuto nebo ne. Nakonec u Honzla to takovýmhle způsobem fungovalo, jestli k němu můžu teda chviličku, když tak mě zase vrátíte zpátky do děje, ale je to Honzel, který je považován za člověka, s nímž nebylo jednoduché dní. To nakonec píše i Voskovec Verit ve svých pamětích. A my o Honzlovi, o posouzenému divadla, od těch počátků víme vlastně strašně málo, nebo obecně se o něm ví strašně málo, ale mělo by se říct a mělo by jasně zaznít, to je režisér Voskovce Verita. To je ten člověk, který je sice navenek zjevně suchopárný, navenek má problém komunikovat se světem. A přesto si ho Voskovec s Veritem vyberou a říkají, že sice asi nefandili Frejkovi v té chvíli, ale že Honzo byl ten člověk, který měl jasný divadelní názor, že dokázal i přes to, jaký byl, že byl velmi suchopárný, že byl velmi dravý, ve chvíli, kdy za ním někdo přišel s nějakým názorem, tak se byl schopný hádat opravdu do posledního detailu. Ale v tom případě to z něj nedělá člověka jenom racionálně, ale že to byl člověk také velmi emocionální, který dokázal prosadit posledního. A oni velmi přesně s Voskovcem sledovali, co dělá Honzel, když se zkouší. A i z toho dokázali komunikaci s tím režisérem vlastně posunout potom do těch svých slavných improvizací do dalšího rozvíjení toho jevištního tvaru, tak jak se o něm samozřejmě mluví už od základní školy, přes maturity a spol. O čem se to vlastně učíme, když mluvíme o Voskovcovi a Verichu. Tam není jen Voskovec, tam je za nimi nějaká ruka režiséra. A zase se pojďme zeptat, doufám, že trošku hravě, kdo tedy režíroval koho a kdo komu dovolil, aby byl režírován. Je to věc, spojíte na to, myslím si způsobně. Myslím si. Tam se vás další věc. Pro amatérní filmy divadlo je typický zájem o krásné vypracované tělo. Zeptám se, v jakém kontextu je potřeba uvažovat o tomto kultu. Je to vliv filmu, je to vliv reklamy v té době, je to vliv třeba sokolských sletů a dalších, kteří se tělo obnažuje, je krásné, vypracované,
nebo je to důraz na dělnickou profesi, která má dělat svoje svaly tím, že prostě fyzicky tvrdě pracuje. Jakým způsobem se dostává kult, nejenom na jeho krásného těla obecně, právě do divadla v době avantgardy? Myslím si, že to zase souvisí s tím, že ta avantgarda nehledala už jenom formu jevištní řeči. Mělo by se ještě říct, zase jenom chviličku odběhnu, historický exkurs, že se u nás zakládá dramatické oddělení na Státní konzervatoři hudby v Praze v roce 1918, v Brně v roce 1919. Do té doby jste se mohli stát hercem několika způsoby. Mohli jste jít do nějaké cestující, kočující společnosti, kterých bylo tenkrát velmi mnoho. Mohli jste vlastně zažít to, co my považujeme možná za trošku romantické, ono to zase tak romantické nebylo. Dneska bohužel už neexistuje taky ta výborná síť, která existovala, která byla prošlapaná cestujícími, kočujícími společnostmi od 18. století dále. Totiž kočující společnost měla jasné programové směřování, měla svého principála, který vždycky zajel do nějakého následného městečka, tam požádal o to, aby mu tam v tom městečku byl schválen nějaký repertoár. Repertoár pochopitelně procházel cenzurou. Ve chvíli, kdy bylo všechno povoleno, oni odehráli štaci v tom předchozím městečku na základě mapy, kterou měli jasně rozloženou mezi sebe, ty včetné soubory, aby se publika nekonkurovali. Přijeli do městečka, složili věci z vozu tam v tom sále nebo toho sálu, kde se mělo hrát. A zároveň už na náměstí čekali lidi, kteří měli volné pokoje, kteří si ty herce takhle jako rozebrali mezi sebou. Takže ti herci v podstatě samozřejmě museli v těch každých místnostech, budovách, těch stavcích a spol za prvou pomáhat, za druhý pomáhali i těm lidem z těch domků všelijak ekonomicky, protože za to se samozřejmě platila síť, už dneska neexistuje. Ale to, co my máme vlastně jakousi romantickou představu o kočujícím divadle, bylo provázáno i tady s tou jakousi základní jistotou. Jo, že máte aspoň sakra kde hlavu složit. Dneska už to není, dneska už to funguje jiným způsobem. Takže hercem jste mohli být tím, že jste vstoupili v nějaké kočující společnosti a udělali jste si tam nějaký renomé, když jste měli štěstí a byli jste fakt dobří, tak po vás sáhlo profesionální divadlo. A i když jste byli sakra dobří a sáhlo po vás profesionální divadlo, tak vás ta muza hámořského typu, ten had z ráje, tahal tak dlouho, že jste nakonec šli přeci jenom zase do toho kočovného divadla. Jeden příklad za všechny. Myslím si, že všichni tady znáte jméno Ladislava Peška. Jeho babička byla kočující herečka, která právě začala ve svých 16 letech. Tahle ta muza kočujícího divadla ji nepustila. Ona pak dostala profesionální smlouvu v Národním divadle v Brně. Vydržela to rok být ve stálém souboru a ve svých 70 letech se vrhla znovu na kočování, protože to byl ten její životní styl. Takhle to bylo. Takže to jsou to nádherné příběhy, které jsou s tím divadlem spojeny a já už zase vykládám něčemu, co jste se neptal, nicméně ono zpátky. Další věcí, další možnosti, to jste museli být ekonomicky zajištění, mohli jste jako herec nebo adept herectví pojímat nějaké rodiny, mohli jste chodit třeba Kotýry Sklenářové Malé, což je příklad naší nejvýznamnější hvězdy, star naprosto světového formátu Destinové, která brala hodiny od Kotýry Sklenářové Malé. Mohli jste chodit k dalším významným hercům z profesionálních divadel právě byli tam. No a pak najednou se zakládá dramatické oddělení v konzervatoře a z toho má vzít nějaká mladá herecká garnitura, není jich mnoho, většinou absolvuje takových 12 lidí za rok v Praze, 12 lidí za rok v Brně a to všechno má posílit tu posilující se profesionální divadelní síť. Nicméně, ti mladí lidé na té konzervatoři vlastně nastupují hned po první světové válce. Je to ta generace, která je tou válkou poznamenaná. Má spoustu úžasných ideí a myšlenek, ale je učená takovými lidmi, kteří opravdu mají důraz jen na to pozdně romantické herectví, možná plus minus nějaké psychologicko-realistické herectví, které sází jenom na tři zásadní věci. A to je obligátní forma mimiky, obligátní gestická škála a obligátní forma komunikace mluvou, jevištní. A ta jevištní mluva není posouvána dál v souladu s tím, co vlastně to současné divadlo potřebuje. A tak začíná vlastně celá ta divadelní avantgarda se formovat díky hlavně celé té elitě mladých herců. A je to jeden ročník za druhým, který říká, my už to prostě nevydržíme, my musíme to divadlo hrát úplně jinak, protože to, co oni nás tady učí, to hrávalo se někde na dědinách na přelomu 19. a 20. století.
Mlynář a jeho dítě a další blbosti z toho pozdně romantického repertoáru. To oni to úplně odmítali a chtěli se posunout. Nicméně ten posun byl velmi bolestivý, protože ta konzervatoř třeba nepočítala s tím, že by se dělala nějaká v té době se zrodivší rytmika. Že by se učilo něco o výrazovém tanci, o pohybu, o pantomimě, o těch dalších výrazových formách, ve kterých vám stačí opravdu jenom nějaký pohyb, který je nějakým způsobem stylizovaný. Oni chtěli být rekordmen, oni chtěli konkurovat boxerům, oni chtěli udělat něco jako jiu-jitsu na scéně a zároveň černožský zápas na scéně, který bude atraktivní. Bude atraktivní i v tom, jakým způsobem bude komunikovat nejenom nástrojem těla, ale bude komunikovat i novou formou jazyka, kterou ten nástroj těla vyžaduje. Tam vidíte to, co když se mohnete třeba na meziváhačnou filmovou filmu, vidíte zavnímáte, že v těch černobílých filmách se jazykové sordiny posouvají hodně výrazně jinak. To už je ta 30. léta, to už je ta generace těch avantgardistů, která vstupuje na filmová plátna. Má to třeba zrovna zmíněný Ladislav Pešek, ale mají to skoro všichni herci filmového plátna 30. let, když pracují s mluvou. Ta mluva se ohromným způsobem už jenom během těch 20. let posouvá, protože ten nástroj teda se posouvá. A to hledání s dynamičtění divadla souvisí právě s tím, že to s dynamičtění divadla vyžadovalo úplně jinou tělesnou kulturu. A nešlo o kult těla jako takový, šlo o to, že člověk, který se má vyrovnat tomu současnému typu života, který panuje tam venku, který má kontrolovat film, musí být schopen vyskočit na vysuté lano, udělat několik přemetů, přeběhnout tu konstruktivistickou scénu a to všechno naprosto přirozeně, bez jakéhokoliv zábrany. A k tomu opravdu potřebujete tu fyzickou kulturu. Je to stejné, jako když jste si slibovali na začátku roku někteří, že teda začnete cvičit, a ono to úplně vždycky nejde, budete se. Děláme to všichni. A třeba po nemoci, já šermířím svoje, že po nemoci, když to tělo dostáváte do rytmu těch prvních 14 dní, je to vždycky tragédie. Pak už se to začíná zlepšovat a pak už tam jste. Jo? Ale ta cesta je zase velmi složitá a zase to člověk musí dělat s nějakou, no ano, láskou vůči sobě. Teď mluvím o pohybu a o tom, jakým způsobem bychom se měli v tom pohybu pěstovat a udržovat. Nehledě na to, a to už je zase trošku neurověda, že tím, že jste většině v pohybu, ten Alzheimer nemá šanci, co bych věděla já. A zároveň telomery, které jsou důležitou součástí DNA, se vám přestávají třepit. A ty telomery, to, když si vezmete kaničku na botách, jak má takový ten koneček zalepený, jo, tak to jsou přesně takovéhle věcičky na tom vzorci DNA, který se časem začínají třepit. A když tím pohybem tomu začínáte pomáhat, tak se zase sklidní, zase se srovnají. A vy si dáte prostě nějakých 5-8 let navíc. To je otázka, jestli to chcete, jestli chcete být ta Emilia Marty, jo, věc makrobolos, anebo chcete být tak jak vám to stačí. Každý mu co je vůbec, jak přesně chcete, jak záleží na vás. Já nejsem vaši svědomí pouze sama sobě, pardon. Já si teď posunu dál se kousíček. Vy jste mluvil o jevištní řeči, nás zítra čeká i přednáška o jevištní řeči a já bych se chtěl zeptat na jev, který jsem si tak osobně nazval emancipaci jevištní řeči. Ptám se vás na to, na takové dva postřehy z vaší knížky. Píšete tam, že avantgardisté říkali, že nejlepší divadlo je cirkus, to je nepotřebné slovo. Je to taková krajní metafora, řekněme. No? A druhá věc, která mě tam zaujala, je to vlastně nějaké úsilí osvobodit slova, jak to znáte z Mariatyho manifestu. Jestli byste mohl dokumentovat na VoiceBandu, jakým způsobem se tady pracovalo se slovem, jak se deformovalo sdělení, jak se asi deformovala taková klasická jevištní řeč, která vlastně vyučována na těch standardních konzervatořích v tehdejší Evropě. Jakým způsobem se díky VoiceBandu jevištní řeč posunula a jakým způsobem vlastně pomohla slova osvobodit? Chviličku ještě než dojdeme k VoiceBandu, protože bychom se měli ještě zastavit u Honzela, který přeci jenom nechci mu vůbec otírat kredit a naopak si zaslouží on sám svůj obsáhlou studii. Je to právě Honzel, který ve svých prvních teoretických spisech, které jsou publikovány v roztočené jevišti mimo jiné, opěvuje krásu jevištní řeči, která je atypická a přesto pochází z profesionálních scén. A opěvuje například jevištní řeč Eduarda Boja, kterého se velmi vážil a cenil i z toho důvodu, že právě Vojan, jakožto bard té psychologicko-realistické generace herecké,
dokázal zcela rozbít tu primitivnost té jevištní řeči tak, jak byla obecně pěstována a co nejvíce rozšířena. Právě Goyan byl tím, kdo sáhl do těch zdrojů, které jsou daleko za možnostmi lidského hlasu a pracoval i s takovými těmi věcmi jako zaškrcený, hluboce poddimenzovaný hlas a různé projevy, které to jeviště vlastně od nikoho jiného, jen od tohoto hegemona, vlastně akceptovalo. Potom přichází samozřejmě Hillar, k němuž měl Honzo velmi ambivalentní vztah a Hillar právě tady tyhle ty všelijaké výkřiky, skřeky, tu potlačenou řeč, to stržení toho hlasu, stažení doslova, velmi posouval, co se týče té dramatické koncepce jevištní řeči a celého toho divadelního artefaktu. No a pak je tam třetí člověk, o kterém Honzo píše, a toho třetího člověka také všichni notoricky znáte. A ten člověk si nehrál jenom z jevištní řečí, on si hrál s jakoukoliv řečí. S naprosto univerzální řečí, dokonce ornitologickou, a ten člověk je Vlasta Burian, který zcela rozbil to, kam se vlastně oficiálně směřovalo s jevištní řečí, kam se měla uchopovat, jak to říct, nějakou lehkostí, jak ten hlas stáhnout, jak ho opřít, jak hledat někde ty tembry, hluboké v hlavě své, využít všechny dutiny a spolu. A to všechno ten Honzo zpracovává hodně výrazně, i třeba v tom, jakým způsobem pracuje v takových kratinkých skečích, které si připravil pro jeden z pořadů osvobozeného divadla, to byly takzvané veselé večery. A tam si připravil po vzoru ruských zamníkovců, o nich se tenkrát samozřejmě u nás vědělo, i díky té generaci strukturalistů o pražském lingvistickému kroužku, který se v roce 1620 zakládal, si vědělo, že zamníkovci dělají vlastně něco velmi obdobného, s čím přišel třeba Nezval ve své abecedě a s čím přišel už dávno předtím Rimbo, a to jsou to barevná slova a spolu. A on se staví scénu v jazyce zamskem, ve které se dvě postavy vyjadřují pouze hláskami. A musí se hláskami dokumentovat, takže ta jedna říká, a ta druhá říká B. A. B. A. B. A tak dále. Rozvíjí tu improvizaci na základě hlásek. Posouvá naši schopnost vnímat a komunikovat s člověkem úplně jiným způsobem. Už jenom tím, že apelujeme třeba na něco tak chytlavého, znětlivého a přitom nepodchytitelného, jako jsou lidské emoce. A pak, že Honza nebyl jednotý. Zároveň, když jste se ptal na voice band, ptáte se na něco, co je vlastně československá divadelní avantgarda na export. Protože Burianův voice band je vlastně jediná záležitost, která pronikla hluboce za jazykovou bariéru československého divadla. A je to také jediná záležitost, která se dotýká skutečnosti, že československá divadelní avantgarda odjížděla na světové zájezdy, na světová turné. Voice band byl vlastně originální vynález E.M. Buriana a originální v tom, že se pracovalo nejenom s hudbou, ale i s jazykem. Ten jazyk nebyl ale žádným způsobem notovaný a většinou využíval opravdu jenom nějakých znaků, jak se nám dochovaly ty dirigentské knihy herečky Loli Skrbkové, což je Burianova spolupracovnice. Herecké knihy máme právě u nás v divadelním oddělení Moravského zemského muzea, takže velmi dobře vím, o jakém materiálu mluvím. Burian nechtěl, aby ve voice bandu byl někdo, kdo má nějaké profesionální hudební školy. Doufal, že herci budou pracovat pouze s tím, kam můžou pracovat se svým přirozeným hlasem, kam je to pustí. Zároveň šlo vždycky jenom o to, že se jasně v té, které interpretované básni, a ten repertoár nebyl jenom český, ale postupně nabíral sféry italské, francouzské, německé, polské, anglické a další. Tedy, že tento repertoár bude sestaven a postaven vždycky na dvou věcech. Za prvé, na tom, kdo v tuto chvíli je určen k tomu, že bude centrální interpret. Čili se řeklo, třeba zrovna Lola Skrbková bude ta hlavní. A podle toho, jakým Skrbková mluvila hlasem, jaký si nastavila, a ještě se vždycky řeklo, že to bude třeba v šanzonu, nebo v charlestonu, nebo v tangu, v rytmu tanga, tak podle toho ona mluvila. A ostatní museli naslouchat natolik, aby byli velmi přesně schopní okamžitě reagovat na změnu tóny. Ona změnila hlas o čtvrt tónu, všichni byli od sebe odstupňováni o čtvrt tónu.
Takže ona změnila hlas o čtvrt tónu a o čtvrt tónu musel kolega níž a další kolega níž a další kolega níž. A další kolegové na druhé straně zase museli o toho čtvrt tónu níž. Měli na to jenom svoje specifické značky, jo? Bylo to třeba kolečko s přeškrtnutým křížkem, nebo jenom taková vlnovka, naprosto jednoduché značky, které byly srozumitelné jenom tomu, kterému herci, který ten text interpretoval, a tím, že byli buriánem vycekovaní k tomu, že by se, aby se navzájem poslouchali, se dokázali dostat do sféry, že najednou nám začínají předávat hlasy, které jsou zároveň něčím mezi jazzem a synkopou. Je to taková zvláštní synkopická záležitost, která vytváří z těch hlasů velmi originální hudbu, která ale není tou klasickou notovanou hudbou. Je to všechno doprovázeno buď to na buben, nebo případně měli nějaké megafony, používali různé syčení, různá brumenda, různé poklepávání nohou nebo jenom takové potleskávání, ale opravdu jeli jenom na základě toho, jak měli naslechnuty ty svoje hlasy. Tak se v podstatě vracíme v období středověku, když je byla notace potom přesná, ale bylo znaky nevnotané nějaké malé klesání, stoupání, tak ten hlas doba mají, ale ti chlapi zpívali jestli jenom to pořád, ten gregoriánský chorál, že oni se nemohli někam moc uhnout a byli tam cepovaní města nevěděli. To ten asi důvod toho velkého drillu, který tam fungoval, na to, aby to potom znělo tak, jak si představoval ten, který to domyslel. A to opravdu to s tím Burianem souvisí velmi mnoho, protože mělo by to tady padnout, je to mládenec, který pravda pochází z hudební rodiny, jeho tatínek, jeho strýc, byli světově proslulí pěvci, ale zároveň ta jeho posedlost tou moderní hudbou se tady najednou prosazuje i do toho divadelního umění, protože voice band byl součástí mnoha inscenací Jiřího Frejky, nakonec později i inscenací Buriana, který po roce 1930 přichází do Brna, potom do Olomouce. Z Olomouce si vezme žebráckou operu, takže ji uvede vlastně v takovém tom nejslavnějším provedení a od té chvíle Brechtova Vajlova žebrácká opera se táhne českými dramaturgiemi až do současnosti. Zpátky ještě k němu. Důležitá věc, proč jsem mluvila o tom mezinárodním úspěchu, nevím, jestli zase jste s tím srozuměni, ale v roce 1928 měla být velká československá delegace na Mezinárodním festivalu hudebním v Sieně. A kromě toho, že tam byl pozván Alois Hába, Miroslav Pons a další, kteří vynalezli ty čtyřtónové hudby a různě pracovali na těch čtyřtónových nástrojích, pardon, tak byl pozván do v programu E.M. Buria se svým voicebandem. A tenkrát byly nějaké složité napjaté vztahy Československo-Itálie, nebo tady té politiky úplně zabíhat, a Italové odmítli nějakým způsobem ten program, jak si akceptovat. První fáze byla taková, že Burian přijel a to publikum, protože to bylo československé těleso, tak to publikum bylo úplně tuhé a odmítalo s tím Burianem nějakým způsobem. Nicméně zazněla první skladba, což byl Heinrich Heine, v německém jazyce nestudoval, klasická Lohenlai, já myslím, že to se ještě na střední škole pořád počítáme. A oni to spustili právě v rytmu Charlestonu. A ti Italové, kteří vlastně politicky by měli zůstat úplně zaseklí, to je ten krásný příběh o úspěchu Vozdanu, se rozpláceli, rozzářili, dováděli v tom auditoriu takovým způsobem, že si vyžádali, aby se ta skladba okamžitě opakovala, protože viděli, že ty mládenci, herci, herečky nemají vůbec žádný notový materiál před sebou. A oni to dokázali takhle 10x za sebou zopakovat, tu též skladbu znovu a znovu. A to italské publikum šílelo. V tu chvíli už byly podepsány kontrakty a smlouvy na další zájezdy voicebandů do světa. Hned v dalším roce bylo obrovské italské turné. Od toho se potom odrazilo rakouské, švýcarské, německé turné. A nebýt druhé světové války, tak se ten voicebandu dostane opravdu i do Anglie, do Francie a dál. S tím mezinárodním programem. Jak říkám, měli opravdu ten program nastavený tak, že měli vlastně italské, německé, francouzské, anglické a další básně, samozřejmě v originálu. Děkuji. Naše beseda pomaličku přispěje do poslední své fáze. Předěme k samotnému osobozadému divadlu. Už jsme vlastně tam přišel osobnostní ozvolou, samozřejmě tím. Pojďme na naprosto teďka věcnou rovinu. Zkuste nám přiblížit, s jakými ekonomickými problémy se potýkalo osvobozené divadlo svých počátcích
a jakým způsobem získával tzv. Zdroje? Složitá otázka. Jako každý začínající soubor mladých lidí neměli vůbec žádný ekonomický základ. Nicméně těch pár se nějakých našlo, svědčí o tom nakonec dochovaná pokladní kniha Osvobozeného divadla, která ukazuje, že prvními sponzory sami sobě herci byli. Z toho úplně nejhlavnější sponzorkou se stala Jarmila Hráková, kterou tady vidíte na těch slidech, jak vpravo, tak vlevo. Tady tahle ta koláž vyšla v rozpravách Aventína krátce po smrti Jarmily Horákové, která byla považována za nejtalentovanější hvězdu avantgardy. Bohužel zemřela ve svých 23 letech. A tahle ta mladá talentovaná herečka měla tatínka podnikatele, který byl zároveň řeznický a ozenářský mistr, takže ten přispěl na vzniku Osvobozeného divadla částkou 200 káče. Ta pokladní kniha opravdu ukazuje takové nádherné momenty, kdy ti studenti z těch konzervatoří různě vydělali nějakou grešli a co mohli, to vložili v tom prvním roce do té pokladní knihy Osvobozeného divadla. Teď je tam ukázáno, že vlastně ty první inscenace byly ekonomicky plně zoufalé, takže tak, jak je to zcela zřetelné, ti herci sami sobě připravovali kostýmy, připravovali kulisy. Na ty kulisy jim přispívali třeba tím výtvarným návrhem Štýrský Kolajen a všichni ti, kteří dneska považujeme za slavné autory, kdybychom měli ten originál v ruce, tak tady můžeme mluvit o tom, že jsme super bohatí. Ale i tenkrát ten Štýrský a Kolajen teprve začínali a teprve začali prodávat svoje první obrazy a byli rádi za tu spolupráci s Osvobozeným divadlem, protože tam se najednou ten výtvarný artefakt dostává ze své prostupnosti toho dní. Tam se najednou dostává do té jevištní realizace. Takže herci v podstatě byli taková univerzální skupina od techniků přes švablny, přes hudebníky, přes lidi, kteří vytvářeli různé ty technologické efekty, čili jakmile kdo měl volnou ruku, tak běžel k těm dvěma reflektorům, který divadlo mělo k dispozici. Takže vytvářeli různé zvukové efekty, zároveň museli umět hrát na hudební nástroje, aby alespoň trošičku kultivovali ten konkrétní divadelní artefakt nějakým rytmem hudbou na spolu. Jsem to celé zase po kousek dál. Vy jste označila něco, co platilo pro Honza, osobnost, zároveň plná cítu, zároveň pro druhé, třeba chladná, kalkulující, konstruující osobnost. Zeptám se na to, v čem na sebe narážili s Frejkou a vše už od samého počátku svého vlastně své jakési spolupráce a nespolupráce zároveň byla ta spolupráce osvobozená k zájmu, kdy tato spolupráce je podstatná. To je velmi složitá otázka, protože samozřejmě nedohledneme úplně za hranice věcí. My tam nebyli, nepřísluší nám to úplně všechno hodnotit a soudit. Nehledě na to, že člověk pak zabředne do mnoha emocí, když čte ty deníky jednoho i druhého. Nicméně, jak už jsem říkala, Frejka byl člověk, který byl vlastně ten, který kolem sebe dokázal, byť s tou konzervatoří neměl co společného, vytvořit skupinu herců, která s ním nastudovala hned několik zajímavých inscenací. Z toho nejslavnější počátek avantgardy je vlastně Cirkus Dante, uváděný nejdříve v roce 25, to je ten slide na té černé fotografii, potom v roce 26. A Jiří Frejka v podstatě měl něco takového jako, dejme tomu, lidskou malebnost určitě v hercu. On s nimi dokázal nakládat velmi jemně, jakožto filozof, který měl velmi, dejme tomu, diplomatický humor. Dokázal ty herce velmi dobře motivovat k tomu, aby dělali všechny ty lumpárny, opičárny, jaký je měl rád, že se škrábali tady právě po těchto těch scénách konstruktivistických, aby to vypadalo přirozeně, že se mu sjížděli po scéně v malinkých autíčkách a tak dále. To byly jeho představy, které vlastně odpovídaly tomu avantgardnímu divadlu toho typu, tak jak si to ti herci představovali sami. Čili on v podstatě jako režisér odpovídal nějakým způsobem na jejich požadavky, na jejich hledání té cesty. On byl ten režisér, který byl zároveň teoretik, který se zároveň ale vyznal v psychologii, o čemž svědčí jeho pozůstalost, která je uložena v Národním muzeu. Tam vidíte, že on opravdu si dělal výpisky z jakékoliv psychologické publikace, která v té době vyšla.
A vemte si, že si 16-letý kluk dneska vezme nějakou novou příručku o psychologii a dělá si výpisky k tomu, aby pochopil člověka. A to si myslím, že je jeden strašně důležitý moment, protože u Honzela třeba zrovna zase v tom archivu, který je rukou rodin, nic takového nenajde. On to byl pedagog. Primárně. On byl tady sám, že? A měl na pedagogické záležitosti svůj jasný názor. Na divadlo měl svůj jasný názor. A v tu chvíli vlastně formoval zase úplně jinou skupinu herců. Že on přišel do osvobozeného divadla ve chvíli, kdy bylo založeno vlastně jako divadelní sekce 9, což jsme v únoru roku 1926, po té nádherné inscenaci, která musela být pro samé sprostáctví zakázána, což je, když ženy něco slaví. A potom třeba v další otázce, že tam bych zase odběhla do dalšího příběhu divadelního, který je pro mě fascinující. Nicméně, Honzel je vlastně infiltrován do toho osvobozeného divadla, do toho týmu, který už několik roků hraje pod vedením Frejky, jako člověk, který je členem Devěcilu, který je divadelním teoretikem a který Devěcilu zároveň tak trošku bude ručit za provoz toho divadla. A Honzel se stává tím, kdo je pokladníkem, proto se u něj dochovala právě ta už zmíněná pokladní kniha první osvobozeného divadla. A je tedy člověkem, který vstupuje do něčeho, co už je v podstatě vyformováno. Vytěženo už tím, že vlastně ti lidi na sebe byli napojeni několik let, vytvářeli jednu inscenaci atraktivnější než druhou. Na ně se to dělo dívat, chodila tam celá Praha. Chodil tam i z Národního divadla, se přišel podívat několikrát Hiller. Přišla tam celá ta garnitura těch divadelních kritiků. Přicházeli i herci z Národního divadla, aby viděli, co ta avantgarda vlastně chce na té scéně dokázat. Měli, neříkám, že ekonomickou podporu, ale tady tohle tu důležitou uměleckou podporu z mnoha sfér. Najednou tam nějaký Honzel, který vlastně přijde s nějakou svojí jasnou představou o divadle a bude si dělat avantgarda, to je v pořádku, tady si vyhovujeme, tady si sedíme. Nicméně tihleti dva, kteří na sebe nutně museli začít narážet, si začali hledat další a další cesty, jak si vlastně vyhovět v té dramaturgii, jak si nepřebírat repertoár, ale přesto už během půl roku, snad i díky té ekonomické situaci takové, jaká byla, což opravdu ty vidělky byly vysloveně absurdní, bylo to divadlo, které si vydělávalo opravdu jen tak jako pro forma, tam bylo kolikrát vydělat třeba 10 korun za měsíc, co z toho předvědělo, což není žádná výpadá, takže to nebylo vlastně ekonomicky vydělačné divadlo. Do toho září roku 1926 odchází tím nejvýznamnější členové divadla. Honzel se pokouší tam vnést nějaké svoje impulzy, přivést nějaké svoje lidi. A tam už je zaděláno obrovský problém, protože ta skupina se začíná samovolně rozpadat, protože to není jenom Frejka a Honzel, ale je to jenom o tom, jakým způsobem... Atomizace postupná na všech frontách. Tak, jakým způsobem to udržet. A samozřejmě potom ten problém vyeskaluje v březnu roku 1927. Do toho proběhly divadle nějaký záchvaty chřipek a takovýho typu, že Frejka vůbec nemohl inscenovat svoje věci. Honzo mu to vyčítal, že za něj musel zaskakovat. Už to potom šlo do těch individuálních rovin, které jsou tak strašně složitý, že bychom se tady měli... Tak, určitě. No a výsledkem toho tedy bylo, že Frejka se vtrhl od osvobozeného divadla, s ním odešla poměrná část jeho herců, Honzel tam měl ale už svoje herce, tak to většinou členy Devěcilu, kteří se pokoušeli prosazovat ten konstruktivismus, nicméně Frejka už tu chvíli vnímal konstruktivismus jako záležitost v podstatě uzavřenou. Frejka otvírá spolu s Burianem a s dalšími herci divadla Dada, Honzel zůstává osvobozeném, krátce na toto osvobozené chce saturovat jako profesionální podnik, krátce na to se také osvobozené odtrhává do Devěcilu a zůstává profesionálním podnikem neúplně vydělečného typu, nicméně náhle se zjeví Voskovec s Verichem. To jsou záležitosti dvou měsíců, co tady popisuju. Voskovec s Verichem uvedou svoje představení Zlatnou bez pocketku, zápětí dostanou nabídku od Jiřího Frejky, aby tu vestpoketku uváděli pod hlavičkou Dada, jak to tady vidíte na plakátu. Pak se ovšem Voskovec s Verichem pohádají s Burianem, a to takže na smrti, do smrti. Nejsou schopni už spolu nikdy pořádně komunikovat, takže když jim potom řekne Honzel, kdyby mohli vestpoketku hrát v osvobozeném divadle, tak samozřejmě přijmou tu možnost hrát to v osvobozeném. A tam vzniká celá ta linie Voskovec, Verich, osvobozené.
to, co se stalo, bylo vlastně jenom další důležitou součástí vývoje avantgardního divadla. Protože najednou se ukázalo, že to avantgardní divadlo už nepůjde jenom jedním směrem, ale že má mnoho možností. Dada nakonec vzniká jako po letech znovu se tady objevující něco, co nám tady chybělo dramaturgicky v tom československém divadelnictví. To je satirický kabaret, který otvírá spoustu témat, včetně tématu protifašistického. Když si vybavíte generála Radulu Gajdu a všechny ty záležitosti s ním spojené, a je to právě protifašistický nástroj literární, který ukazuje na všechny ty složité problémy v té společnosti. A jenom k tomu Dada divadlu máme tady potom doklad toho, jak prozíravé to divadlo bylo a jak potom to soukolí dějin dokázalo se hrát s něčím, s nějakým produktem divadla Dada ještě daleko zajímavější roli. Právě v divadle Dada v roce 1926 vzniká adaptace Aristofanových ptáků, která je nesena právě tím tónem protifašistického divadla satirického, které bude nastaveno v tom roce 1927 oproti československé fašistické obci, tenkrát velmi silně řádící v té politické sféře naší. Tu hru si ale vyžádal Karel Hugovilar, nebyla Dada nikdy realizována. Karel Hugovilar po ní sáhl s tím, že ji uvede v Národním divadle a že si ji nechal. Nicméně, Hilar ji pořád neuváděl do Národního divadla nakonec ve 30. roce přizve Jiřího Frejku. A Jiří Frejka 4 roky v podstatě živoří na repertoáru, který má k dispozici jako mladý začínající režisér Národního divadla. Až v roce 1934, krátce po tom, co se stalo všechno v Německu, v roce 1933, dostane konečně Frejka do rukou svoji adaptaci Aristofanových ptáků, která vznikla v roce 1927 jako protifašistické divadlo oproti československé obci fašistické. A najednou se z toho stává v roce 1934, vzhledem k tomu celému složitému evropskému vývoji, velmi jadrné představení, které je vyhledávané, které je obrovskou výzvou a kterým se právě scéna Národního divadla do té doby pořád se snaží si o nějakou neutralitu stává tou důležitou výzvou, kdy se československé divadlo stává také divadlo protifašistický, to je profesionální. Není to tedy jenom Boskovec a Very, není to jenom Borda, ale je to nakonec i ten Frejkova Národní. Děkuji. Já odložu poslední krátkou otázku a potom se budete moc ptát vy. Na začátku té vaší knížky píšete o tom, že divadelní skeče vlastně Buriana byly hodnoceny jako bulvární divadlo. Zároveň píšete o tom, že vlastně jste se trochu mluvil o tom, že vlastně Burian inspiroval svými experimenty s hlasem právě třeba i Louis Bendy. Na konci knížky píšete o tom, že vystoupení Mostovca Vericha byly velmi inspirovány právě Burianovým humorem. Jak tyto věci si mám dát do souvislosti? Je to inspirace, řekněme, lidovým, když bulvárním divadlem, zároveň inspirace něčím, jako si zbojdovostí Burianovou, a nebo co je za tím, že právě ve výsledné té rovnici Boskovec a Vrych rovná se částečně také rovno vlastně Burian? Je to složitější, protože je to zase záležitost prvotních teoretických studií Bonsbury, který vlastně Buriana velmi opěvuje. Velmi si ho váží a cení. A je to jeden z těch jeho cílů, kam má dospět avantgardní divadlo. Zároveň se vůči tomu Burianovi snažili nějak teoreticky vyslovovat nějaké plusy a mínusy, protože když už máte nějaký ideál a chcete vůči němu vést nějaký dialog, ale nemáte ty možnosti, protože jste tam prakticky ještě nedospěl, ještě nejste na téhleté rovině a nemáte ten Burianův dár například. Tak je to složitější a ten dialog se potom stává peprnější v tom, že používáte už i ty emocionální zbraně. A jednou z nich je taky třeba úplně typická jednoduchá záležitost, zvaná závist. Může být, nevím. Mně to nepřesluší hodnotit soudnice se až takovýmhle způsobem. Ale právě proto se na toho Buriana hodně soustředili. Stejně jako se soustředili z toho profesionálního divadelnictví velkého typu na hlavu. A velmi přesně sledovali, kdy ten Burian vykročil úplně mimo tu mez té avantgardnosti, kterou na něm oni obdivovali, kde je zase moc primitivně lidový, kde je teda hlavně ta míra, kde je ta zásluhnost a kde je ta nezásluhnost a kde v tom najdeme humor. Ale když mluvíme o Boskovcovi a Garikovi, vemte si, že všichni avantgardisté psali o tom, jak to divadlo má mít lehkost, jak má mít úžasný humor. A
najednou přijdou voskovec z Brna, kteří teda jako mimochodem chtějí studovat teda dobře nějaký práva. Udělají jen tak mírný styl mix, nějaký představeníčko pro kamarády, spolužáky nějakého voskovce tamhle z Francie, který maluje rozvah obrázky a posílá je do časopisu dvě věci, který ještě taky jako čas od času něco přiloží. A oni udělají úplně spektakulární drobovinu, na které se teda sami osobně velmi ujíždili, ale nepovažovali to vůbec za žádný vysoký level umění. Byl to jenom jejich humor. A ten jejich humor právě zvítězil oproti všem těm vyteoretizovaným věcem. To Honzel dlouho nemohl Voskovcovi a Grechovi zapomenout, že vlastně postavili všechny ty teorie úplně, nejenom na hlavu, oni je postavili na bok, pak mu to ještě podřízli, tu fasádu zhodili, zdestruovali a on najednou zjistil, že je vyvleko úplně něčeho jiného. A tam si myslím, že právě taky tím pochopením, který nastalo samozřejmě hlavně až tím, že odešel do Brna a dal si takový dva roky pauzu od osobnízeného divadla, konečně i ten Honzel dospěl k tomu, že toto je to divadlo, který celou dobu hledal. Jinak ta symbioza nemohla nastat. Dáme pánové vaše dotazy, prosím. Tomu tak není, tak já se... Já jsem čekal, jestli se začne. Jestli mám dotaz vůbec k záplavě úžasných informací a krásný přednášky, která mě to těšila velmi. Já chci jako v první řadě poděkovat jednak za tu přednášku, ale jednak za tu knížku. Já jsem přišel o 10 minut nebo 4 minut dřív, tak jsem to stačil jenom tak letmo prolistovat a jako opravdu velká poklona, protože jednak kvůli akribii, jako to, co tam všechno je, jak jsem zběžně naznal, a jednak jako proto, protože po listopadu všechno, co je avantgarda, je málem prokletý kvůli právě těm utopickým jevům, který se stotožňují s totalitarismem úplně špatně. Bylo to jinak všechno, že jo? Nebylo to, já jsem z té generace, kdy prostě se taky učilo jenom to levý, jo, samozřejmě. A byla tady do toho katolická moderná všechno možný, ale ta avantgarda opravdu je na těch poločkách. Jako ty utopie, jako předělat svět. Já mám jenom dvě poznámky, na straně 18 jsem tam našel, že avantgarda nebudovala estetiku. Já to s tím teda nesouhlasím. Zásadně celou tou přednáškou jste to vyvrátila, že to tak není, že samozřejmě tu estetiku budovala nikoliv jako nějaký hav, tak jak to bylo za Vrchlického, že se něco přilepilo na tu realitu, ale zvnitřku, z toho základu, tady, co jsme viděli obrazovou dokumentaci, tak život 2, tam je kolo auta jako princip. Jako princip civilizace vedle iPadle, vidíte vpravo dole ten kotouš auta, který vlastně se potom kopíruje v té konstruktivistické podobě do disku, nakonec je to i tady v té knížce, dokonce i s dodržením červené barvy, což je už vysoký detaily, jako úžasný. A já sám si myslím, že když si projdeme trošku dokumentaci, takže na každé druhé stránce je doklad toho, že vlastně to kolo a to roztáčení, jako jednak ty dějiny spirály, jakoby metaforicky, tak roztáčení toho předchozího strnulého, nebo zastrnulej považovaného světa, že to je přece program jako blázeň a do dneška na tom vlastně jedeme, na tom roztáčení, až bohužel bychom měli začít brzdit malinku.
A jak to je to od začátku avantgardy, když se ty obrazy Eiffelovky, která se kopíruje prostě z francouzského umění nebo od Delaney, kde se to taky točí všecko. A od všech těch směrů přes kubismus, který to rozkládá a roztáčí ve výtvarné umění přes jazyk, který se to doložila, včetně Dada, rozfázování, rozkouskování jazyka se zpětnou reflexí toho, co vlastně ten jazyk jakoby označuje. Takže to já si myslím, že mně se líbí slovo transfigurace, který se objevuje v některých programech Taigeho, Nezvala a další, byste to ekvivalentní slovo univerzalismus, to je taky přesný pojmenování, si myslím, jako pro celou tu věc. Pak tam byl ten protiklad, v tom moc nerozpovídával poezie a konstrukce, že jo, zase u Taiga a zase proti těm konstrukcím a konstruktům, zase ta realita, jak se teďka nakonec ty krásný zkrátce celý od toho vývoje v nějakou měsíců, jak se to všechno zvrtlo a jak všechno bylo jinak, čím zase si to tečí, že jo, ukázala. A druhá poznámka je, mně tam chybí jediná věc z toho, co jsem tam jako za těch 10 minut prohlížel, a sice německý element. Když se tam zmínila Kurta Schwitterse, ale ten německý element, ten je tam nesmírně výrazný v celém tom pojetí české avantgardy. Už vlastně to slovo Osvobozený divadlo je vlastně špatný překlad z německého Tajrova překladu, protože to vzniklo přes německý překlad, že jo. Takže to je odpoutaný divadlo správně. Já to s Entfesselten Theater. Tak, přesně, takže tohle to, nebo tam byl mechanický balet, že jo, který zvolíte s tou Minutou Majerovou, tak je to tam jako úžasný. Konstruktivistische Internationale Düsseldorfu má zachovaný v roku 27, to znamená za stejný rok, jako byly všechny tyhle ty akce, dokonce film toho mechanického baletu. A to jen tak prostě krátce, bylo by možné o tom zase hovořit celou další hodinu, že? Takže ještě jednou moc děkuju. Dobře, já jenom budu k Rijavickému baletu, že zrovna to je hrozně zajímavý téma, protože o tom tam v té knize je, že Franka odjel se podívat do Dessau a byl přítomen zkouškám Rijavického baletu. Že byl zrovna přítomen i toho, jak se Gropius s Láskou Moholy Nadějem hádají na téma, jestli člověk v takové konstrukci kostýmu má vůbec šanci existovat, koexistovat a jestli už to není nepřípustná rovina herectví. Strašně zajímavé věci a to budování estetiky, ten tag je pořád stál proti tomu, aby se to jako estetika nezvalo. Protože nikdo netušil, co to vlastně přinese a to si myslím, že je zase na strašně dlouhý povídání, protože vidíte, že tím žiju. Děkuji, že jste tím žili také. Děkuji vám. Bylo to vyčerpávající a mimořádné a úžasné. Já děkuji vám, protože jsem s vámi jenom představím knihu ještě jednou. To publikace, která vyšla loni na Hráčkově akademii. Pracovali jsme na ní s paní doktorkou Petiškovou dlouhé roky z toho důvodu, že jsme alespoň nějakým způsobem chtěli připomenout se výročí devici. A knihu tady mám k dispozici, kdybyste si ji chtěli koupit a byli ekonomicky saturováni, tak je k dispozici za 350 Kč. Jestli si ji nechcete a nemůžete koupit teď, čemuž se nedivím, protože kdo na festivaly jezdí ekonomicky saturován, můžete si vzít alespoň tady takové záložky. Na druhé straně té záložky potom máte kontakt na e-shop Jomu. A když na ten e-shop napíšete objednávku,
té objednávky napíšete do poznámky Šrámkova Sobotka, oni vám tam taky napočítají cenu 350 plus CD opravdu. Jenom hlásím, ještě jsem měla za úkolu tady toto materiální vložku, ale hlavně moc vám děkuju všem za pozornost, byli jste úplně úžasní, nádherné skvělé publikum, děkuju, že jste to takhle dlouho vydrželi, děkuju za skvělé dotazy, panu profesorovi za připomínky do poznámky a užijte si festival, děkuju za pozornost. Já bych ještě rád poděkoval paní doktorce za celý přípravný úvod, protože přijala mezi nás na festival, na besedu. A musím říct, že vaše knížka není účastná, ale se nádherná a ta beseda s vámi byla ještě lepší.